Čau lidi, dneska vás zdravíme u Pášovi. Zase s tím pejskem už pátý asi díl, nebo já už nevím. Jo, pátý díl. Tak pátý díl. Dneska tady stavím pokoje, ale můžu být ráda, že můžu ještě natáčet, protože už mi to skoro nešlo, abych to natočila, takže máte štěstí. Ale víte, koho mám nejradši? Zkuste to hádat. Mě? Přece vás. Jo, tu máme všichni vás. Jo. Takže abych udělala ty pokoje, tak tady musím dát tak. Asi jste viděli v 4. dílu, jak jsem stavěla povrchší a i ty. A víte ještě co jim. Tak já vám to ještě ukážu, to horní patro. Takhle to tady vypadá. Ukážu vám ještě ten skokánek, ten je fakt dobrý. Já jsem tady udělal tu krásnou kuchynku. Máme tady trochu toastovač a tak. Jo. Dobrý. Tak jdeme do Takže výřezky. já jsem dobrý profesionál. Ne, já jsem spadla. Stavět. Jo. Mám dobře stavět. Mám dobře stavět, já jsem pán. A uděláme ještě vevnitř nějaký patra na podlaží. Nevím. Uděláme. Já tady dám kauč. Nebo to necháme tak odsouvat. Hezký. A tomhle takhle jakože bude telka. Ne, já jsem zapomněl udělat dětský bazén. To máš pravdu. Ale to už je jedno. Jo, to postavíme až v příštím videu. Jo, no. Jak nás už teď? Nějaký lidi se napojují. Se jdu podívat k tomu mým kamarádovi Dalšovi. Tady je hnedka vedle naší hlavy. To je můj kamarád Dalš, vedle naší hlavy. A má to mnohem lepší, než to měl. Venku má ten a má hluboký bazén. Nemá hlubší než můj bazén. Není. Máte kašničku krásnou a tady venku má výtvor jako gauč, balkon, na dalšího balkonu, na tom balkonu akvarku, akvarky plot a chrbu a pak má krásnou kuchynku, sporák, 2 ledničky, umyvadlo,
No a to je asi všechno. Mhm. Má nic. O, to nemůže být všechno. Pak se jdu podívat. Můj kamarád Drávoš určitě není doma. Protože tam je bedle. Kamarád Drávoš teď staví nějakou obří místnost. Můžu se podívat od dalším kamarádům. To je můj kamarád Happy. Potom. A on má zamčíno. On má tam krásný stoleček, můj kamarád. Pak je můj kamarád pan Švarc, který má tu největší budovu, co to je. Hezkou. To je pan Švarc, se jmenuje. A on tam má odemčí. Ty má miliardu pokojů. Až teďka jsem to zjistil. Tady mám miliardu pokojů úplně. K němu bychom se mohli změnit cestu. Máte fontánu ve druhém patce a další pokoj ve druhém patce. A pak když se jdete stoupit do 3. patra. A pak ve 3. patce další pokoje zahradku, kde se dá sedět. Teď pokoje s koupelnou a záchodem. Na druhé straně taky měl a vochníku a VIP pokoj s gaučem a nesmí chybít záchod. A telka. To neměl škoda. Jdeme se stoupit do dalšího patra. Lidi, co chodí do dalšího? To asi by bylo maximální patr. Má víc patr. Takže takhle máme tady už i gauč, i telku. A tady má jedno obří stěny. Jmenuje to VIP. A co je tady napsáno? HNT. Teda HNTF. Tak, tady máme jednu místnost hotovou s telkou. A nejlepší by jsem řekl ten hotel. Ten se mu povedl. A můžeme se do toho hotelu i na pár dní zabydlet. Co ty na to? Jestli dám noc, aby to bylo lepší a krásnější. Ty vysoký. A jdeme se stěhovat do hotelu. Já ne, tak já tady ale budu. No, ale můžeme tam mě doletět na dovolenou. Co to je? Zeď. Postel. A tady je telka, co ty na to myslíš? Velká telka. A já budu spát tady na hauze. Hele, ty jsi říkala, že budeš spát dole. Já jsem se asi trošku spletla. Stejně tady nebudeš moc ráno stát, protože tady bude takhle střecha. Tak já budu dole, dobře. Dobře, já tam budu dělat tu střechu, takže potom, kdo bude nahoře, tak nebude moc v noci potom stát asi moc. No.
A myslím, že už máme všechny detaily. Tak až to budeme mít co? Víš, tak bychom to mohli ohodnotit s těma ostatníma. Jako myslím si, že ten hotel je asi nejlepší. Jo, to by... A pak jsme asi my si myslím. No, a do toho, no... Ty máš den? Jo. Chci dodat taky ven, když jsem si prorazil ty dveře. Konečně. Já se koukám skrz blok ven. To je divný. A ty budeš spát nahoře. A jak budeš stávat ráno? Uvidíš. Tady bude jakoby podlaha. Jakože já dělám jakože tady. Tady to bude už uvolněný ven. Jakože tady budeš moc chodit takhle. A bude to uvolněný ven. Jo, asi jo, protože to bych asi pak fakt nestala. A nebo se budeme stíhat že každý den se budeme vyměňovat. Tak jo. Víško, už je večer. U mě ne. Já musím pracovat až v noci. Tak co si takhle o tom myslíš, že by to takhle se nějak mohlo být přece? Jako tady uvolněný místo pro tohle. Jakože, takže... Kdybychom chtěli... Dívej se tady na moji obrazovku. Pěkný. Nahoře budeme mít záchod. Co ty na to? Fuj, toalet. Toalet. Zase skibidi ty toalet. Skibidi. Dobrý. My budeme mít dobrý koupaliště. Jo, no. Ale co kdyby jsme v příštím dílu, tak v příštím dílu bychom tohle vymazali a udělali bychom v příštím dílu plavečák. Co vy na to lidi? Napište do komentářů ano nebo ne. Ale teďka, jak máme tu hlavu, tak je skvělý, že v příštím videu dáme ten hrad za naší hlavou. Jo, no. Pájušu, my si prostě tady normálně můžeme chodit takhle z vrchu na telce. Ukáž. Já tam jdu panáčkem. Ukáž, to chci vidět. Z vrchu na telce. Z vrchu ty brychní postele. A jak? Tady, takhle je telka. To černý bude telka. Jsem úplně v šoku. Máš že... Já si myslím, já nevím, co je tohle. Co je tohle? Pájušu, co je tohle? Nevím. Já hledám sprchu. A proč mě to chodí samo? Tak dej restart. Ale vždycky, když budu chtít dát restart, tak se mi to zastaví. Myslím, že bychom si mohli podívat na ostatní, jak to mají vevnitř.
Tak se běž kouknout zatím, já to tady. Já jsem se koukal na všechny a teďka budeme spolu. Možná to někdo mohl vylepčit. A to mohl vylepčit ten týpek, co je hnedka... Ne, ten se odpojil. Tady ponozím. Tak mě to uráží. Tak sorry, že mám rád hory. Co děláš? Jsem si mámu zabil. Hej, já tady potřebuji vymazat blok. Ty jo. Tak já jsem si místo toho bloku vymazala toalet. Já už jdu hnedka. Už nepotřebuji. Už si to vymazala. Jo. A jak se to pití dává pryč? Co, jaký? Jak to vezmeš? To je jedno. Už se mi to dalo pryč, když jsem se zabil. Nyní ty jsi neviděla ještě uvnitř barák těch ostatních. Tak by jsme se tam mohli spolu podívat. Jo, ještě není jenom něco řeknu lidem. Víte, kdo je pro mě důležitý? Máma, táta a vy hlavně. No, Vy, který nás sledujete, my vás strašně máme rádi. Vymezeš mi prosím tady ty dveře. jo, jdu. Kam? Nahoru. Do druhého patra. Do druhého patra. Na střechu. Do druhého. Tady. No. Tak tady. To. To vypadá trošku divně. Tady další toalet. Tady dáme ležet do té vany. Co? Do té vany, že se nedá ležet. Ale nebo že by byly vany do obcí okno. Počkej, můžu? A nebo že by byly vany do obcí okno ven. Proč? Že by to byl krásný výhled. To já znám takový obrovský okna. Tady máš. Chceš položit někam obrovský okno? Chci kouknout na nějaký výboky, kterýma by se mohla... Tak hotovo. Máme zrcadlo. Je jakože tohle je zrcadlo, jo. Tady máme malý okýnko takhle dole. Koupelnu asi máme hotovou. Ale dáme sem i krb. Tak čekej, já vím asi kam ho dát už. Ten krb. Nahoru. No. Do druhého patra. Čekej, já ti ukážu. Jo, dáme do druhého patra. Jo. Já sem ten krb dám, jo? Já si už vím, kam ho dát ten krb. Do druhého patra. Ano, do druhého patra. Já jsem dám bedové postel sem. A co tam dáváš? Ten krb. Tam dám. Počkej, teď tam ulízla jsem. Už mám ten krb. Ale proč ho dáváš nahoru? Do druhého Ne, to je patra. blok, jo. Mám ho otočit.
Mám dát sem, ne? Nebo zapustit? Ukážu. Já ho dám sem, když tak. Jo, tak jsem. Ty jo. Toho mě štve, protože ty vždycky klikneš třeba tam a ono se ti to objeví jinde. Prostě. To mě štve. Já jsem radši nebudeme dávat. No, jakože on se sem hodí. Tak, hotovo. Ne, pořád. Co to je za krb? Nebo za tablet? Ty jo. Já ho radši tam dám, protože na tvém tabletu to vůbec nejde. Tak co cerbeť? Co to je? Co to je? Ty ukážeš, aby... Mně to nejde smazat, roboha! Když to smažu, nebojí. Tak lidi, tak my tam pokoušíme si dát ten krop, tak zatím asi... Jak jsem ho tam dala, roboha? Smažeš mi ten krop, prosím. Hnedka. Tak čau.